Čaute všetci! Sákneš si dolů jako déšť. Ja si do tebe necaknu ako dešť. Vítajte pri ďalšom videjku ohľadom našej Adelky. A na insolvenčný súd jej prišli voľaké novinky. Tak sa na to spolu pozrieme a pozrieme sa, ako vie Adelka pekne žebrať. Ako vidíte, 3.7. 10.13. Dnes ráno máme tu přípis sdělení dlužníka zo včera. Tak si to môžeme pomaličky otvoriť. Tuto nám krajský súd píše, že sa teda pýtajú, či u niekoho bývala, či tam platila nájom. Herečka. Že uvidíme, Adelka. Čože si narobila nejaké problémiky? Čože? Problém? Ďalej tu máme, že sa vyjadrala sociálka ohľadom tejto veci, kde teda sociálka napísala, že je všetko v poriadku a všetko má uhradené. Sociálka ju kryje, dobre je? Dobré. Adi. A potom tu máme od Adelky pár screenshotov. Síce nechápem úplne na čo, zbytočné, lebo tá správkyňa to bude mať. A tu si pozrieme, že kam vlastne posielala koľko peňazí. A to bolo všetko pre tú insolvenčnú správkyňu. Áno, a tuto koľko dostala z PayPalu? 1408 korún. To má za ten YouTube a TikTok. Tuto si dovolila, prosím pekne, písať sudkyni takým štýlom, ako keby sme sa my dvaja rozprávali medzi sebou, rozumieš? Tu si to kľudne môžete prečítať ako tuto, že zaplatila všetky správne poplatky ešte pred súdom. 13 000 pred súdem. A na TikToku vydelala 1408 korún. A že jej zostalo len 408 korún. Kto tomu verí, Adelka? Mínaš, rozhadzuješ penáze, chceš kupovať klímu. Neviem, z čoho chceš kupovať klímu, keď máš 400 korún. Rozumieš? A také nič viac akože nepodstatné, iba tu opisuje tú situáciu a že tuto ako náhle bude mať výpisy z bežného účtu, tak ich pošle a že teda na druhý šporiaci jej nechodí nič, že tam sú žiadne výpisy a Adelka musíš poslať aj to. Si toho vedomá? Ty herečka? Tak uvidíme, ako nám to tu bude pokračovať ďalej a pozrieme si tuto jej záznam. Jej parádny záznam zo streamiku. Lidičky, máme bonusovou misi. Lidičky, máme bonusovou misi. Bacha na to. Lidičky, lajkujeme. Děkuji, Dušene, za růžičku. Nevím, jestli potřebujeme 3 trny, 3 růžičky. 3 trny a 3 rúžičky. A jediný dôvod, prečo Vlado chodí na tento TikTok livestream, je tá Barbora, lebo by asi po väčšinu tí 15-roční chlapci, že tam chodia, vyjebali. Prepač, Barborka. 3 trny, 3 růžičky. Jaký názor? Na co? Kdo je to, Láďa? To je můj chlap. Děkuju. Verunko, děkuju z kořátko. Děkuju za splněnou výzvu. Děkuju. Posuneme sa do té rukavice ještě něco nabombit. Pojďme do té rukavice něco nabombit. Poďme nabombiť něco do té rukavice. Pojďme nabombit do té rukavičky nevadí něco. Lidi. Pojďme nabombit. Kdo může, tak osrdíčkujte, prosím. Ahoj. Čo to bolo za face? Co to kurva je? Ježiš, vy jste bubíci. Vy jste bubíci. Wow.
Ne, Nikoška, ne. No pekné. To si môže nechať aj pre seba. Jen taký hnus. Dík. Taky tě pusám pusinku. Čau, Adame. Lidičky, tohle dáme, tohle dáme. Lidičky. Tohle dáme. Budou penízky. Bude cinkanice. Jasný, já jsem strašná mrtka, ano. Ja som to nepovedal. To si povedala sama. Děkuju. Chápete Samý to? idioti tady. A ty jsi jedna z nich, víš o tom? Ha? Adelko, chill. Adelka, ja len dúfam, že kým budeš mať ďalšie pojednávanie, alebo teda už rozhodovanie súdu, čo asi bude podľa toho, tak si zaplatí všetky svoje dlhy. Exekúcia coming. Keď si pozrieme, odkedy si prišla zo súdu do Benkov, odtedy len samé žebrociny. Darčeky. Má tam někdo něco, prosím, pojďte, snipe, lidičky, prosím. Děkuju za kufr, jo, máme druhý vin. Jo, máme druhý vin. Ježíš, Veroniko, děkuju za Korgiho, ty jsi zlatíčko. Děkuju moc. Veroniko, děkuju za Korgiho. Ty jsi srdíčko, děkuju moc. Jo. No já by si ty peníze nemínala. No a keď sa pozrieme, tak proste to je permanentné žebranie o darčeky. Permanentne zarábanie koruniek. A potom si to celé drbneš na svoj YouTube. Si šikovná. A ešte by som si pozrel túto veľmi kulinárskú schopnosť tohoto chutného jedla. Potřebujete k tomu kečup, sýr, šunku, tortily a mozzarellu, jo? Ne. Pak potřebujete lžíci, hned vám vysvětlím proč. Kulatý pečící tácek do troubičky a my si spolu ukážeme, jak se to dělá. Prosím, ne. Tak a teďka si ukážeme, jak se to dělá. Potřebujete kulatou tortilu, Jo. nakrájíte si ji na tadyhle ty takovýhle trouhelníčky, pomažete si ji tady. Celý čas je najlepší ten Láďa tuto v boku, v rohu. Jak to tam krásne skúma. Láďa. Mám kečup, pomažete si ji takhle kečupem, na to dáte plátek sýra, čekejte, abyste to viděli. Plátek sýra na to dáme, jo, pláteček sýra, šunčičku na Šunčičku, nezabudnite dát šunčičku. to dáme, nejlepší je šunčička nejvyšší jakosti. Kde si na to zebrala peňáze? To z těch 400 korun? A teď sledujte pozorně, co s tím provedeme. Vy to takhle vlastně vezmete, přeložíte to na jednu půlku, jo, abyste to viděli. Pak to takhle převrátíte na další půlčičku, jo, aby vám to sedělo. Jo. A na poslední půlčičku a vznikne vám z toho vlastně takhle jakoby tortila prostě. A ještě vám ukážu takhle, jak to dělám. Tady už mám jednu. A vezmete ten plech, já vám to ukážu takhle. Raz. Kydneme kečup. Do prče, mě se klepou ruce lidičky, nevím proč. Máme ještě místo a hodí se nám tam ještě Láďa na kontrole, Láďa. jedna takhle. Takže máme takhle prostě klasika
kulatou tortilu. Vezmeme nůž. Teraz sa pozorne pozeraj, jak to odkrojí to telátko. Tady, když máte tu tortilu, tak to takhle krásně rozkrojíme. Dejme se sem. Jojo, krásně rozkrojený, jojo. To rozkrojila správně, já jsem to asi udělala blbě. Pulcová, ty jsi debil. True. Máš úplnou pravdu. Zcela pravdu. A nepovedal som to ja. Povedala si to ty. Hej, Pulcová, ty jsi fakt ale debil, ty jsi to udělala blbě. No nevadí. Vadí. Pardon. To vůbec nevadí, protože jsme už stejně stačili. Sákneš se do mě jako déšť. Ja si do tebe necaknu jako déšť. Jo, lidi, jebe mi, ano. Tak a takhle, když se podíváte, máme to hotový, máme to celé. A za chviličku, já to teďka ukončím a za chvilku vám ukážu, co přijde nahoru ten konec. Tak s ní uděláme ještě tohle na proužky ještě. No dobre, tu máme krajanie mozzarelky, ktorá pôjde evidentne na vrch. Skôr zaujíma, čo s tým ďalej A spravíš. takhle do ručičky, kolik unesete. Kolik unesete mozzarelly, jo? Nic. Ty kostičky mozzarelky a po celém tom ukážu vám poslední závěr, co budeme s tou tortilou teďka dělat. A teď vám ukážu ten závěr, co budeme dělat jako poslední věc a bude to u konce. A pak vám to ukážu, až to bude upečené. Ji zapneme, tady ji takhle zapneme a vždycky si to musíte dát. Ty tortily se dávají, tady to máte ty programy, dávají se na program, já vám to hned ukážu, až ho najdu. Jo, tady. Dávají se na program tady, já vám to hned ukážu. Tak. Radšej mi daj výsledný produkt, prosím. A teďka vezmeme troubu. Tortilky a já se vám ozvu, až tortilky budou hotové. Super! Se nám vypla horkovzdušná trouba, tak teďka si spolu ukážeme, jak to dopadlo krásně. Mňam, krásně to tady v kuchyni voní. Já si tady jaká vezmu rukavici. Nerada bych letěla na pohotovost ještě, že se spálím. Vážne by si letela na pohotovosť s tým, že sa opáliš. To už fakt pohotovost už ne, prosím. Koukejte se na to, pane bože. To je pravé, to... So good and tasty! Jako lidi... Ty kráso, tak to vypadá fakt hustě, jak se na tom roztekla ta mozzarella. Jako lidi už se na to těšíme, jako až to vystydne, fakt. Ne. Vypadá to fakticky božsky a nádherně. Ňám. Takže všem... Zanech like, Ľudkovia, viete, kde máte zanechať like, odber a komentár? Presne tu dole. Díky, že ste dopozerali toto videjko. Nazdar.